Little Love Miminko je miminko, které se na rozdíl od jiných panenek a miminek chlubí několika funkcemi. Dítě se učí společně s miminkem číst, rozvíjet slovní zásobu, motoriku, fantazii a myšlení. Součástí balení je mluvící miminko včetně zkušební baterie, 3 obrázkové knížky, láhvička, dudlík. Miminko lze v zadní části rozepnout. Zde vidíme 2 tlačítka. Levé tlačítko lze posunout do 3 fází. Pokud se nachází na levé straně, je miminko vypnuté. V prostřední fázi je miminko zapnuté v tišším režimu, v pravé v hlasitějším. Pokud stiskneme červené tlačítko, miminko se převede do první ze 3 fází, o kterých si povíme později. Na přední části miminka nalezneme následující tlačítka. Tlačítko péče. Po jeho stisknutí vyžaduje miminko nakrmit, dudlík, pohádku na dobrou noc a podobně. Mami, můžeš mi dát můj dudlík? Tlačítkem mluvení aktivuje dítě hru, při které miminko pokládá otázky a dítě mu odpovídá. Děťátko naslouchá vždy, když svítí červená mašlička. Jaké je tvé oblíbené zvířátko? Kočička. Nejhezčí je králíček. Ve 3. fázi je již miminko schopno dokonale opakovat po dítěti. Jakou barvu má tvoje tričko? Růžová. Růžová. Mami, jsi moc krásná. Tlačítkem číst se spustí hra se čtením 3 různobarevných obrázkových knih. U nás doma, zvířátka, jídlo a pití. Miminko je podle úrovně buď čte samo, nebo společně s dětmi. Například také slovy Mami, čti první a pak budu číst já. Vyzývá děti ke komunikaci. Pokud dítě říká, co vidí v knížce, miminko se snaží po dítěti opakovat. Zvířátka, pojďme si otevřít červenou knížku. Strana 1. Na této stránce Méďa pracuje. Mami, já znám názvy těchto zvířátek. Můžu ti číst? Pracuje. Kravička. Kočička. Pejsek. Mami, přečetla jsem to dobře? Dítě se tak naučí více než 70 slovům. Spoustu příjemných melodií, broukaných popěvků i písniček najdete pod tlačítkem Hudba. Ve 3. stádiu miminko již umí samostatně zaspívat 4 písničky. Také občas záměrně vynechává některá slova písniček a nutí dítě k jejich doplňování. Miminko má 3 stádia. Jeho schopnosti se s každým stádiem zlepšují. V čím vyšším stádiu se miminko nachází, tím srozumitelněji opakuje a víc aktivit umí. Povídej si se mnou, zvířátka. Červená knížka. Nějakou srandovní pohádku, mami. Jakou barvu mají tvé oči? Jak dělá kočička? Mám ráda tvůj hlas, řekni něco. Jaká je tvá oblíbená barva? Můžeš mi dát víc mlíčka, prosím? Miminko vydává roztomilé zvuky a stejně jako každé miminko se občas chce napít z lahvičky nebo cusat dudlík. Mami, chci mlíčko. Ale je natolik chytré, že rozpozná, jestli dostalo to, co chtělo. Mami, chci mlíčko. Miminko se do vyššího stádia vývoje dostane postupem času, který mu dítě věnuje. Zde můžete vidět tabulku, ve které je udáno, kolikrát musí být každá akce zopakována, aby se děťátko posunulo do vyššího stádia.